Vítejte na tiskové konferenci, vítá trenéry Robot Team, našeho hosta s Ústí nad Labem, pana Leše Křečka a domácího nového trenéra Vladimíra Skalbu. Poprosil bych nejprve o zhodnocení zápasu našeho hosta s Ústí nad Labem. Máte slovo, prosím. Dobrý den. Hodnocení bude neskutečně pozitivní, protože jsem šťastný, že jsme ten zápas zvládli vítězně. Myslím si, že i herně kluci ten zápas odmakali a ta kvalita tam byla vidět. V tom druhém poločase už si myslím od nějaký 70. minuty výrazná převaha a jsem rád, že jsme to potom zúročili těmi brankama a že jsme ten zápas dotáhli do vítězného konce. Pro nás strašně důležitý v situaci, v které se nacházíme. Tyhle body jsou, věřím tomu, že to budou body, které nás nakopnou potom, nebo ten výkon nás nakopne potom těm dalším dobrým výkonům a bodům v té poslední fázi, té podzimní části. Takže děkuji. A to tež bych požádal pana Skalbu. Tak samozřejmě se to těžko hodnotí, prohraný zápas. Já bych to řekl takhle, že na to, co jsme se připravovali, jsme nezvládli. Přizpůsobili jsme se hodně soupeři, věděli jsme, že jsou bojoví, že je silný ve vzduchu, v osobních soubojích. A my jsme se tomu přizpůsobili tím, že jsme tu hru strašně zjednodušovali. Takhle jsme se nepřipravovali, připravili jsme se na to utkání, že budeme hrát víc po zemi, do nohy, že to rozbijáme. Bohužel obrovské síly nás to stalo první poločas. V druhém to šlo potom poznat a dík toho takovou úzkou kádru, který Olymp Praha má, se to pak těžko střídá, těžko se oživuje někým ten zápas a aby jsme to vrátili zpátky do hry. To je. Takže, děkuji. Já se jenom zeptám, jak jsme na tom se zraněnými hráči, protože tady minulý zápas na domácím se nás zraněli hráči, tak jak jsme na tom? Já se přiznám, že neměl by nikdo s nich naskočit z těch bývalých zraněných. Momentálně tento týden, nebo respektive máme 14 dní čas. Jo, momentálně do tohoto týdne nového, co bude, tak nikdo počítá náš ten příští týden, kdy hrajeme v pátek ve Znojmě. Takže by se měli zapojit někteří hráči. A jak jenom tým reagoval na změnu trenéra nebo na tu situaci? Já nevím, to by si tak se musel zeptat, je pracovali na tréninku výborně. Já zopakuju něco, i když dneska to není takové jako pozitivní, ale oni žijou takový příběh, já jsem jim to dneska říkal, že to je tak, jak byl ten Rocky s tím, ta čtyřka, jak tam boxoval někde, tak on byl na té Sibiři a ten Rusák měl všechno lepší techniku, tak já to teď srovnávám, co prožívají ti kluci, v jakém zázemí, jaké mají podmínky, dá se říct, jak na Sibiři a stále 20 bodů je úspěch. Jo. Samozřejmě chtěli jsme vyhrát, pro nás dneska je to obrovské zklamání, ale ti kluci se musí otřepat, musíme jít dál, jsou dva zápasy, minimálně 3 body jednoznačně musíme mít.